Vybavte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama statečné dívky, která v nacistickém vězení čeká na smrt. Příkladné a poučné filmové příběhy ze života v CK monarchii. Nebo baladický příběh situovaný v tragických 50. let. A pozdravuji Vlaštovky, vzorný kinematograf Haška Jaroslava a tři dcery. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.